A chvála Kristu, milí přátelé, a úmyslně jsem vybral tady tuto píseň úvodem, protože právě Ježíše Krista se bude teda týkat tato má přednáška. Úvodem, ale abychom se trošičku tedy jako rozptýlili tak nějak příjemně, aby to a nebylo jenom totiž tedy jako suché konstatování, tak vám jenom chci říct, že když jsem působil ještě tedy jako vysokoškolský pedagog na fakultě, tak jsem velice rád měl zkoušení, protože to jsem se totiž od studentů tolik dověděl, ano, že bych se nikde jinde nedověděl. Ano, to je skutečně studnice těch tedy nejbizarnějších informací. Ano, tak vám řeknu jenom jeden takový tedy jako případ, který se stal na otázku z historie, koho Cezar dosadil v Egyptě jako spoluvládkyni. Samozřejmě tedy, kdo historii zná, tak řekne, že Kleopatru, jenomže odpověď zněla Monulízu. Takže to jenom... No, ale přejdeme přímo k věci a sice víra v Ježíše Krista mizí a Ježíš Kristus je v tom celkovém totiž globalistickém projektu jednoty světových náboženství stále více totiž prezentován jako jeden ze zakladatelů světových náboženství. Ježíš je zakladatel křesťanství, právě tak jako Mohamed je zakladatel islámu, Buddha zakladatel buddhismu, Zoroaster, tedy tam těch perských náboženství, a tak bychom mohli pokračovat dále. Čili Ježíš Kristus není zde ničím zvláštním. Ačkoliv už na první pohled je zde totiž tedy jako rozdíl, protože žádný z těchto zakladatelů světových náboženství se nikdy neprohlásil Bohem. Jediný, kdo o sobě řekl, že je Boží syn a legitimoval se tím, že konal zázraky a vykonal i ten největší zázrak, zázrak zmrtvých stání, tak byl Ježíš Kristus. Nikdo jiný v dějinách. Čili už toto tedy jako svědčí o velkém omylu lidí, kteří k tomu takhle přistupují. Ne jen tedy o omylu, ale i o záměrné destrukci. O snaze zničit Boží zjevení, zničit tu nauku, kterou Boží syn Ježíš Kristus přinesl na tento svět. Ta snaha zpochybnit božství Ježíše Krista tady trvá už minimálně 200 let, už tedy jako od osvícenství, kteří jej považovali za pouhého člověka. A v 19. století se poprvé totiž tedy objevila myšlenka, že Ježíš Kristus vlastně nikdy neexistoval, že to nebyla historická postava, že to byla vybájená osobnost, podobně jako antičtí bohové Zeus, Poseidon a podobně. Jenže tady k této ideje se chopili tedy jako marxisté, kteří to tedy hlásali, ale už v 60. letech 20. století na pokyn přímo nejvyšších komunistických představitelů v Sovětském svazu, tak museli od toho upustit, protože to bylo naprosto tedy jako absurdní. Ježíš Kristus historickou osobností byl a o tom svědčí tolik pramenů z jeho tedy doby, jako snad o žádném jiném významném představiteli antického, tedy starověkého světa. Jsou to jednak prameny křesťanské. Na prvém místě samozřejmě Nový zákon. K tomu tedy jako za chvíli tedy jako dojdeme.
Ano, Nový zákon je tedy inspirovanou knihou, inspirovaným soupisem, inspirovaným dílem lidským, ano, on je tedy jako svobodným dílem člověka, ano, tady je třeba totiž tedy jako vědět, že Nový zákon nevznikl tak, že by Bůh odňal člověku tedy jako svobodu při tom psaní, že by mu odňal přímo tvůrčí svobodu. Tak, jak to bylo například tedy u islámu, kde tedy jako Mohamed prý jenom prostě tedy jako byl slepým tedy nástrojem v rukou archanděla Gabriela. My víme, že to archanděl Gabriel tedy jako žádný nebyl. Byl to možná archanděl, ale tam tedy jako z těch pekelných hlubin. Ano, ale Bůh ponechal svatopiscům, tady v tomto našem případě tedy jako evangelistům, svatému Pavlovi a vůbec všem autorům tedy Nového zákona, tvůrčí svobodu. Ano, a to, jak to oni pojali podle totiž svého stylu a podle toho, jak oni chtěli tu či onu myšlenku zdůraznit, ano, to měli naprostou svobodu. Duch svatý, a v tom spočívá právě jeho inspirace, on pouze bděl tedy jako nad tím, aby oni psali pravdivě. Aby bylo zřejmé, že to, co napsali, že je pravdou. Ano, to je ta inspirace z Ducha svatého. Čili to máme Nový zákon. Pak zde máme celou prvokřesťanskou literaturu od 1. až do 4. století, která svědčí o Ježíši Kristu. A pak máme také i svědectví mimokřesťanských autorů. Autorů těch, kteří byli přímo odpůrci Ježíše Krista, odpůrci křesťanství. Ano, čili proto tady k ta teze, že Ježíš Kristus nebyl historickou osobností, tak je naprosto neobhajitelná. Já vám řeknu, budu vám citovat totiž tedy jako ze spisu, který jsem sám totiž tedy jako napsal, aby někdo tedy jako neřekl, že má přednáška spočívá v tom, že čtu z díla, které napsali tedy jako jiní, tak v mém případě to takhle není, ano, to jsem napsal sám tady v tuto knihu Apologetická abeceda dějin katolické církve, tak už nejznámější římský historik Cornelius Tacitus tak píše o Ježíši Kristu závažná slova, která jsou naprosto tedy nespochybnitelná. A mimochodem Tacitus byl jeden totiž z nejčastěji skloňovaných autorů i při výuce latiny na gymnáziích. Ano, já jsem tedy jako latinu na gymnáziu měl, ovšem tedy jako nematuroval jsem tedy jako z ní, ale můj otec třeba, který studoval klasické gymnázium v Brně, tak ten z latiny povinně maturoval, no a Tacitus patřil k jedním z hlavních maturitních tedy jako téma. Čili to byla osobnost tedy jako velmi významná. Ano, a dodnes tedy při výuce latiny tedy jako je. Ano, takže Tacitus, sám velký nepřítel křesťanství, tak ve svých letopisech, čili totiž tedy análek, jak je nazývá Análes, a tak 15. kapitole popisuje, jak císař Nero začal pronásledovat křesťany, když na ně zvedl zapálení Říma, jehož se z největší pravděpodobnosti dopustil sám. Mimochodem, ten Nero, první, kdo začal křesťany pronásledovat, tak byl šílenec, byl to ten jako pyroman, ano, který měl chorobnou zálibu v požárech, no a jednoho krásného dne on prostě tedy si pro svoji vlastní kratochvíli zapálil Řím, ano, a díval se, jak to krásně tedy jako hoří a těšil se, že na troskách tady jako tohoto Říma postaví úplně totiž tedy jako nové město. Šílenec prvního řádu. Ano, a tak Tacitus píše, že proto Nero, aby potlačil pověstí, že z jeho rozkazu byl Řím zapálen,
nastrčil jako viníky a z nejrafinovanější krutostí potrestal ty, kterými lid opovrhoval a nazýval Christianos, čili ten jako křesťany do češtiny přeloženo. A teď Tacitus pokračuje. Kristus, od něhož své pojmenování získali, byl na základě odsudku prokurátora Piláta Pontského popraven, když byl císařem Tiberius, a ta zhoubná pověra byla na krátkou dobu zaražena, aby propukla znovu. Takže, přátelé, před tímto argumentem musí všichni kapitulovat. Tacitus, nejznámější římský historik, o Ježíši Kristu píše jako o historické osobnosti a uvádí tytéž údaje, které uvádějí evangelisté. To znamená, že Ježíš Kristus byl popraven za prokurátora Poncia Piláta, za vlády císaře Tiberia. Čili právě pro tady tuto zhodu tak nazývají někteří historikové Tacitovi anály pátým evangeliem. Symbolicky říkají, že to je páté evangelium. Ano, i když je to tedy kospera velkého odpůrce křesťanství, když je nazývá zhoubnou pověrou. Ano. A Tacitus nemluvil totiž do větru. Tacitus žil na konci prvního století a jednak tedy slyšel úzký svědectví o tom, tedy, že Ježíš Kristus tedy žil, ale jednak si to mohl všechno ověřit v římském archivu. Za chvíli budu hovořit o tom, že dokumenty o procesu Piláta s Ježíšem Kristem byly dodány do Říma. Takže Tacitus tam mohl klidně a kdykoliv tedy jako zajít. Tak, ale máme ještě i další doklady o historicitě Ježíše Krista, a sice z pera dalších dvou pohanských autorů ze Sýrie, Lukianos ze Samosaty v díle o Peregrinově smrti se křesťanům vysmívá a píše: dosud uctívají toho velkého člověka, který byl v Palestině přibit na kříž. Přesvědčil je, že si jsou navzájem bratry, jakmile se zapřou a pominou řecké bohy a budou se klanět tomu svému ukřižovanému mudrci a žít dle jeho přikázání. A ten Lukianos také tedy jako žil na konci prvního století a ten si nemohl tedy jako vymýšlet, tím spíše tedy než Tacitus, protože on žil v Sýrii a to bylo hned tedy jako vedle Palestiny. To byla de facto jedna římská provincie v té době. A v Sýrii žil také další autor Marabar Sarapion, neprávem obviněný ze zločinu, a v dopise z vězení, který je uchován v Britském muzeu, se srovnává s významnými lidmi stejného osudu, s Pythagorem, Sokratem a Ježíšem, jehož nazývá moudrým židovským králem. A krom toho máme ještě tedy dva židovské prameny, dějepisec římsko-židovské války, známý Josefus Flavius, jenž zemřel někdy kolem roku 100, v 18. kapitole svých židovských starožitností píše: ano, v té době byl moudrý člověk, který byl nazýván Ježíš. Žil dobrým životem a byl známý svými ctnostmi a měl mnohé z Židů a také mnohé z jiných národů za své učedníky. Pilát ho odsoudil na kříž a k smrti. Ale ti, kteří se stali jeho učedníky, se svého učednictví nevstali a vyprávěli, že se jim zjevil třetího dne po své smrti a že žije. A podle toho, že snad je Mesiášem, o kterém proroci vyprávěli úžasné věci. Někde možná v různé protikřesťanské polemice se setkáte s názorem, že tady toto je křesťanská vsuvka, křesťanská interpolace do těch Flaviových židovských starožitností. Jenže není tomu tak, dneska už máme tedy prokázáno, že tady tento citát
z Flavia je opravdu autentický. Ono se k tomu došlo tedy jako různým komplikovaným způsobem, ale tím vás nebudu zatěžovat, protože to bych potom odvedl pozornost jinam mimo naše hlavní téma. Ano a ve 20. kapitole tentýž Flavius píše: velekněz Ananiáš zhromáždil soudní radu a předvedl před ní Jakuba, příbuzného Ježíše, řečeného Kristus. Flavius se popisuje událost roku 62, kdy tedy jeruzalémský biskup svatý Jakub, příbuzný páně, nazývaný prostě jako bratrem páně, fyzickým bratrem to nebyl, protože orientální jazyky jsou totiž chudé na výrazové prostředky a bratr je u nich tedy jako každý ve vedlejší příbuzenské linii, přímé příbuzenské linii, jde tedy o vztah otec-syn, i když je to třeba tedy jako pra-pra-pradědeček, já nevím, z kolikáté tedy generace předtím, ano, ale pořád je to otec a syn. Ano, takže tolik na vysvětlenou, jenom kterou, a tady to se dočtete v každých poznámkách písma svatého, katolického vydání písma svatého. Takže tady opět Flavius píše o Kristovi jako o historické osobnosti. A dalším dokladem historicity Ježíše Krista je tedy jako Talmud, o pověstný spis, který vznikal v židovské diaspoře, čili už po tom, co římský vojevůdce a pozdější císař Titus roku 70 srovnal Jeruzalém se zemí, tak Židé se rozptýlili a v té takzvané diaspoře, v tomto rozptýlení, tak vznikal postupně tedy takzvaný Talmud, čili soupis tedy různých knih právnického, historického, náboženského a dalšího tedy jako obsahu. A na několika místech jsou zde obsaženy hrubé urážky Ježíše Krista. Ano, a tak například o tom, že to on byl tedy jako nemanželský syn jisté Marie a tak dále. No, je to velmi nechutné, ale z hlediska historického cené tím, že vlastně ten autor Talmudu vůbec nepopírá, že Ježíš Kristus byl historickou osobností. Považuje to za naprostou samozřejmost. Čili to jsou tady tyto takzvané narrativní vyprávěcí, tedy jako prameny, ale my máme svědectví, že existovaly i úřední záznamy o procesu s Ježíšem Kristem. Vědí o nich svatý Justin už ve 2. století a Tertulian, známý apologeta. Justin píše ve své apologii císaři Antoninu Piovi, cituji: a že se toto stalo, to znamená odsouzení tedy jako Ježíše, můžete se dozvědět z protokolů sepsaných pod Pontským Pilátem. To jsou takzvaná akta Pilátí. Ano, Justin si nemohl tady jako vymýšlet nebo naslepo hádat, protože tento podvod by byl tedy velmi lehko odhalitelný, protože stačilo jenom tedy jako zajít do římského archivu a tam se o tom přesvědčit, jestli tyto písemnosti tam existují nebo neexistují. A podobně píše i Tertulian ve své apologii věnované císaři Marku Aureliovi. To vše o Kristovi Pilát hlásil tehdejšímu císaři Tiberiovi. Kdyby tady přišli nepřátelé Ježíše Krista na to, že toto není pravda, tady to odvolávání se na to, že existují dokumenty sepsané pod Pontským Pilátem, Poncius Pilatus, tak jako všichni prokurátoři, čili římští místodržící, on musel vždycky za určitý časový úsek předávat písemnosti
řekli bychom písemná hlášení, přímo do Říma. A tam to bylo ukládáno v archivu, který byl kdykoliv, komukoliv přístupný. Ano, a kdyby se tam přišlo, že to není pravda, tak by nejen tedy jak ten Justin, tak i Tertulián byli popraveni, ale zároveň by křesťané byli patřičně totiž zesměšnění. Vždyť uctíváte někoho, kdo vůbec nežil, kdo vůbec neexistoval. Tak, čili tolik té historicitě Ježíše Krista, potvrzené mimo křesťanskými autory. Ano, autory, kteří byli, kromě tady toho Marabar Sarapiona, kteří byli nepřátelsky proti křesťanům zaujetí. A kdyby byla sebemenší pochybnost o tom, že Ježíš je historickou osobností, a tak by to pořádně těm křesťanům osladili. A tak by je především totiž zesměšnili. Nejen, že by je popravili jako lháře a podvodníky, ale zároveň také by tedy patřičně skarikovali tady k tuto jejich lež. Dobře, Ježíš Kristus tedy byl historickou osobností. Když jsem tedy ještě v 60. letech, v těch letech totiž tedy jako volnějších, jedině díky tomu jsem se totiž tedy jako mohl dostat totiž na fakultu a historii studovat, tak tam nám tedy profesor Češka, jinak totiž velký komunista a ateista, a tak vykládal o Ježíši Kristu a už tenkrát řekl, že my musíme opustit teďka tu tezi, že Ježíš Kristus nebyl historickou osobností. Ano, Ježíš Kristus opravdu žil a byl to jeden z četných lidových proroků, kteří tenkrát procházeli Palestinou a kteří vyučovali lid. Ano, a buď to je podněcovali povstání proti Římanům, což samozřejmě tedy jako Ježíš nedělal, ano, nebo je vedli naopak určité rezignaci a smíření se s osudem a tak dále. No dobře, takže i nejzarytější tedy jako odpůrci křesťanství museli nakonec přiznat. Ježíš Kristus je historickou osobností a neobstojí jakékoliv námitky, že je to postava totiž vybájená, tak jako různí pohanský bohové, slovanský Radegast, ano, nebo tedy jako Svantovit a tak dále. Ne, Ježíš Kristus skutečně žil a byl popraven tím způsobem, jak evangelisté totiž tedy políčí. Ale jenomže z toho vzniká potom následující otázka, když byl historickou osobností, tak kdo to tedy vlastně byl? Ano, kam ho zařadit? A tady se dočtete různá tedy jako moudra. No, já sám jsem dokonce tedy jako četl, a to mi přišlo i několik tady jako těchto mailů, ještě když jsem totiž tady jako učil na fakultě, že je to jasné. Ježíš Kristus byl mimozemšťan, který prostě tady jako přiletěl nějakým tady kosmickým korábem. Ano, a to, že vstoupil na nebesa, tak to je pro ně taky jasné. No, vzalo ho UFO. Ano, čili kdo tedy... Jak tedy se k němu postavit? Jaké bylo jeho učení? A ono neomodernisté uvnitř katolické církve, kteří působí destruktivně, tak tvrdí, že je třeba rozlišovat mezi takzvaným historickým Ježíšem a Kristem víry. Ano, prý to, co Nový zákon, zvláště tedy jako evangelisté, sdělují o Ježíši, tak to prý je pouze totiž tedy jako víra, a to je přesvědčení prvotních křesťanských obcí. Ano, a je to prostě jako plné mytologií, plné zázraků,
ale historicky Ježíš, že byl někým úplně jiným a my vlastně jako vůbec nevíme, co učil, my vůbec nevíme nějaké detaily tedy jako z jeho života a že prý toto je třeba tedy jako rozlišovat. Ano, já jsem se s tím mnohokrát setkal i u pedagogů teologické fakulty, ano, kteří následují, no, my vlastně o tom Ježíši nic nevíme. Jenom to, že to byla skutečně historická osobnost, protože to všechno, co píší evangelisté, tak to je jenom jejich přesvědčení, to je jenom jejich víra a nic jiného. A tady ovšem je nutno je tedy jako usadit tady tyto nepřátelé, tedy jako církve jedním. A sice o Ježíši Kristu máme první jeho totiž tedy jako životopis, i když evangelia nejsou ve vlastním slova smyslu životopisy, tedy jako Ježíše Krista a nechtějí být, jsou to prostě tedy jako katecheze na základě událostí z Ježíšova života, těch nejdůležitějších událostí z jeho tedy působení. A samozřejmě vrcholem je jeho totiž smrt na kříži a jeho zmrtvých stání. Takže, ale přesto životní data čerpáme v případě Ježíše Krista z evangelií, no a také potom tedy i z dalších novozákonních spisů. Tak nový zákon vznikl, nebo postupně prostě tedy jako vznikal krátce po Ježíšově smrti. Už koncem prvního století byl celý nový zákon hotový. Krom toho máme zde totiž tedy jako spolehlivou úzký tradici. Ano, to jsou prosím pěkně jako dva prameny tedy jako víry. Písmo svaté, v našem případě, když jde o Ježíše Krista, tak tedy jako nový zákon, ano, a potom posvátná tradice. Posvátnou tradicí, já to řeknu velmi totiž tedy jako zkratovitě, že je totiž to, co hlásali apoštolé a učedníci a vůbec tady je prvotní křesťanská církev, co hlásali totiž ústně, ano, ale co převážně nenapsali, ano. Samozřejmě oni hlásali i to, co je obsahem tedy jako evangelia, co je zapsáno, ale v tomto jejich ústním hlásání je obsaženo i to, co není přímo v písmu svatém zachyceno. Tak například o tom, že Panna Maria byla totiž tedy jako panou, ano, před porodem, při porodu, po porodu, jak prostě tedy jako tady vám říkal tedy jako otec dneska dopoledne, ano, tak dobíste takhle v písmu svatém totiž tedy jako nenašli. Ano, najdete tam samozřejmě o tom, že Panna Maria tedy jako počala totiž Ducha svatého, nepočala tedy jako tělesně, ale o jejím tedy jako panenském porodu potom, a potom, že zůstala trvale tedy jako panou, tak to v písmě svatém totiž jako nenajdete. Ale existuje o tom spolehlivá ústní tradice, která byla zachycená potom prvokřesťanskými tedy jako autory. Stejně tak, abyste písmu svatém Nového zákona marně hledali a něco o neposkvrněné početí Panny Marie a o jejím na nebe vzetí. Toto bylo hlásáno ústně. Ano, a ovšem samozřejmě tady tato ústní tradice byla prvokřesťanskými autory, nikoliv tedy jako inspirovanými. Inspirovaní autoři jsou pouze autoři Nového zákona, ano, ale prvokřesťanská literatura to prostě tedy jako zachytila tady toto.
již v raných dobách, již od zhruba 2. století po Kristu. Takže to jenom k rozlišení, co to je posvátná tradice a co to je písmo svaté, ano, s tím, že se totiž oba tady tyto prameny v mnoha bodech, snad dá se říci v nějakých prostě tedy jako 70% tedy jako kryjí, ano. Tak, ale ta tradice doplňuje to, co písmo svaté tedy jako nezaznamenalo, co nebylo zachyceno, takhle. Ale teďka vezměme si písmo svaté Nového zákona. Mnou už vzpomínaný David Friedrich Strauss, německý osvícenec začátkem 19. století, tvrdil, že prý Nový zákon je dílem až někdy tedy jako 3. století. A že to je vybájeno až nějakých 200 let, tedy jako po Ježíšově smrti. Jenomže z nepravdy ho usvědčil filologický rozbor. Všechny spisy Nového zákona jsou tedy jako psány řecky, a sice takzvanou helenistickou řečtinou, což je zvláštní dialekt, který byl naposledy používán v 1. století. Ve 2. století už se nikde nevyskytuje. Ale v 1. století ještě ano, ještě doznívá, a právě touto helenistickou řečtinou jsou psány knihy Nového zákona. Čili to znamená, že tedy Nový zákon musel celý už v 1. století totiž vzniknout. V tomtéž století, kdy Ježíš Kristus žil, působil, kdy byl ukřižován, stal z mrtvých a vstoupil na nebesa. No a prosím pěkně, toto nelze říci o žádném zakladateli světových náboženství. O Ježíši Kristu máme tedy první písemné zprávy hned totiž pár tedy let nebo možná desítek let tedy jako po jeho odchodu z této země. O Mohamedovi až zhruba 150 let po jeho smrti. O Budhovi až zhruba 700 let po jeho smrti. Ano, u Konfucia, asi tedy u čínského, zakladatel čínského náboženství, které je po něm nazváno konfucianismus, a tak 500 let po jeho smrti. U Ježíše Krista hned, tedy dá se říci, tedy jako bezprostředně po jeho smrti. No a protože odpůrci církve tady k toto nemohou popřít, tak se snaží aspoň prostě tedy o jedno posunout vznik novozákonních spisů, když už nemůžou to posunout do nějakého 2. nebo 3. století, tak aspoň až na konec 1. století, a to se dneska i dokýž tedy jako žel na církevních učilištích tedy jako učí, protože dneska tedy v církvi mají po 2. vatikánském koncilu silný vliv a silné postavení neomodernisté, ano, a kteří zpochybňují, kde co mohou, ano, a tak zpochybňují i autenticitu Nového zákona, zvláště pak autenticitu evangelií. A prý tady tyto spisy, novozákonní spisy, ať už evangelia, ať už spisy svatého Pavla a dalších tedy jako apoštolů, a tak vznikaly postupně v jakýchsi prvokřesťanských komunitách, a kde tady tyto komunity každá prostě tedy jako k tomu něco přidala podle tedy jako vlastní fantazie, protože tenkrát mýty a legendy tak byly něčím totiž nezbytným v literatuře, proto se museli totiž tedy jako vytvořit, ano, a tak prý vznikl obraz Krista víry, ano, čili ten Kristus víry v evangeliích,
a v celém tedy Novém zákoně. A tak to je vlastně legendární tedy jako výtvor, prý, ale když to historický, Ježíš vypadal úplně jinak. Proč jim jde totiž o toto a proč oni hlásají tady tito modernisté v katolické církvi právě tady k toto? Proč a kladou na toto důraz? Ano, protože by jinak museli totiž tedy jako přiznat jedno. Poněvadž evangelia a novozákonní spisy totiž tedy jako vůbec tak nejsou žádnými legendami a vůbec nenaznačují, že to jsou mytologie na způsob nějakých antických totiž tedy jako mýtů, například takového Hesiodota a dalších tedy jako autorů starověku, ano, ale že to je osobní svědectví. Ano, že dítě svatý Jan píše totiž tedy jako jasně i o Ježíšově smrti, ten, který to viděl, vydal o tom svědectví a pravdivé je jeho svědectví. To on píše tedy jako sám o sobě. Ano? A stejně tak v závěru svého evangelia tedy jako píše, že je mnoho věcí, které Ježíš tedy vykonal a které nejsou v této knize, ale ten, který to zaznamenal, tak vydává svědectví a jeho svědectví je pravdivé. Ano, to opět tedy zdůrazňuje. Ano, a vůbec i všechna čtyři evangelie přímo totiž čiší, přímo totiž tedy jako voní osobním svědectvím těch, kteří tedy byli jeho autory. Stejně tak osobní svědectví čiší z listů svatého Pavla i z dalších tedy apoštolů. A není to jen osobní svědectví tak ledajaké, je to osobní svědectví, za které jeho autoři podstoupili mučednickou smrt. Ano, no, mučednická smrt za svědectví. No, oni nepoložili apoštole a vůbec i prvotní křesťané tam v Jeruzalémě, tam z Palestiny, oni nepoložili svůj život jenom za přesvědčení o tom, že Ježíš Kristus je spasitel, že je Boží syn, ale i za to, že se s ním osobně setkali, že ho viděli konat zázraky. Ano, že stáli u jeho prázdného hrobu a že se jim zjevil ten jako živý. On se nezjevil jenom apoštolu, ale svatý Pavel píše v 15. kapitole 1. listu, tedy jako Korinťanům, že se zjevil i více než 500 bratrů najednou. Ano, čili on se zjevil nějakému většímu zástupu, tedy jako lidí. A aby zdůraznil tady tento svůj argument, tak píše, někteří dosud žijí, ale někteří už zemřeli. Čili aby řekl, že se jedná o konkrétní osoby, že si vůbec tedy nevymýšlí tady. Ano, čili to byla celá ta první generace křesťanů, která se totiž s Ježíšem Kristem osobně setkala. A ti za toto svědectví typu viděli jsme, slyšeli jsme, byli jsme přímo u toho, tak za to byli ochotni jít na popraviště. No a představte si, že by dneska třeba prosil u soudu a někdo svědčil jenom o nějaké totiž tedy auto nehodě a řekl, takhle a takhle to bylo. Ano, a když by mu ovšem tedy ty vyšetřující orgány činné v trestním řízení, když by mu tedy jako řekli, ale prosím tě, takhle to být nemohlo. A jestli to budeš tvrdit, tak půjdeš, kdyby existoval trest smrti, tak půjdeš na popraviště.
Ano, a on by řekl, ne, raději půjdu totiž na popraviště, než bych lhal. Ano, uvěřili byste takovému člověku? Samozřejmě, že tedy jako ano. Ano, Blaise Pascal, známý francouzský apologeta křesťanství ze 17. století a jinak také významný fyzik a matematik, tak napsal svědkům, kteří se pro své svědectví dají usmrtit, rád uvěřím. Ano. A když by to byl, řekněme, jeden nějaký, totiž ten svědek, který by byl ochoten jít za svoje svědectví, tedy jako na smrt, tak by se dalo uvažovat, no možná tady je nějaká i psychická tedy jako porucha, možná je to nějaký tedy jako blázen, ale jenomže tolik bláznů. Všech 12 apoštolů to byli blázni. A všech těch několik tedy jako stovek, nebo možná i tisíců těch prvních křesťanů, kteří se s Ježíšem Kristem osobně setkali, to byli všechno blázni. Ne, toto odporuje jakýmkoliv tedy jako poznatkům psychologie a psychiatrie i sociologie. To je nemožné. Ano, čili právě pro tady tento neprůstřelný argument, tak se snaží odpůrci církve a jejich služebníci uvnitřní, tady ti různí modernističtí, tedy jako teologové, biblisté a podobně, posunout vznik evangelií a vůbec všech spisů Nového zákona na dobu hodně pozdější, aspoň nějak na tom konci prvního století. Jenomže ať už dělají cokoliv, tak i na tom konci prvního století ještě očití svědkové Kristova života žili. Ano, mnozí z nich, i když byli prostě jako staří, tak žili. Svatý Jan zemřel kolem roku, tedy jako 100 se udává. Ano, sice už ve vysokém věku, ale žil. Svatý Jan jediný nezemřel mučednickou smrtí, ale odsouzen k smrti totiž tedy jako byl. Asi se za císaře Nervy v 90. letech, čili také, když už byl tedy jako kmet, ano, tak byl odsouzen tedy jako k smrti a sice k tomu, aby byl uvařen tedy v oleji, ano, a byl tam skutečně do toho oleje vhozen, ale stal se totiž tedy jako zázrak, že byl tedy jako vytažen živý, takže proto byl odeslán do vyhnanství na ostrov tedy jako Patmos, ano, a pak se vrátil tedy jako do Efezu. Takže i toho svatého Jana můžeme považovat za očitého svědka, který byl ochoten, anebo který přímo prostě tedy jako nabídl za své svědectví o Kristu svůj život. Ano, tak ještě tenkrát tedy jako žili ti očití svědkové. No a kdyby si nějaká ta prvokřesťanská obec fantazírovala a vymýšlela o Ježíši Kristu, tak je absurdní, že by tito očití svědkové je totiž nekorigovali, že by neřekli, ale prosím vás, když my jsme byli u toho, když toto je nesmysl, co říkáte. Nic takového se nestalo. Stejně tak by tady k toho využili nepřátelé tedy Kristovi. Když, jak píše tedy už svatý Pavel, tedy, že nic z toho se neudálo pokoutně, jak čteme ve Skutcích apostolských. Všechno prostě se dělo tedy jako veřejně. Ano, čili nepřátelům Kristovým stačilo jenom zajít ke hrobu Ježíše Krista a přesvědčit se, jestli tam skutečně mrtvé tělo Ježíšovo leží nebo neleží. Ano, a kdyby tam skutečně tedy leželo, tak kdyby tam byly tedy jako jeho ostatky,
A tak by patrně to kýšterko se zběžnili křesťany, nehledě k tomu, že by je pronásledovali ne pro jejich víru, ale pro podvody. Ano, anebo kdyby hlásali jakoukoliv jako nepravdu, například ohledně rozmnožení tedy jako chlebů, nebo o zázračném rybolovu a podobně, tak na to byli všechno očití svědci. A nebo o vzkříšení tedy jako Lazara, ano, v Betánii, tak to všechno bylo podloženo očitým svědectvím přece. Takže stačilo jenom, když by se jak židovští, tak i tedy jako římští, tedy jako odpůrci křesťanů, šli tam prostě tedy jako poptat. A kdyby zjistili sebe menší tedy rozpor, tak by tedy jako řekli, když nemluvíte pravdu. Ano, když se nic takového nestalo. Ano, a nehledě k tomu, že tady k toto tvrzení o tom, že evangelia a celý nový zákon, že postupně to kýštery jako vznikaly v nějakých těch prvokřesťanských komunitách a že si teda ty prvokřesťanské komunity to kýštery jako vymýšleli, fantazírovali, tak to je urážka všech těchto prvotních křesťanů, kteří položili pro Krista svůj život. Ano, protože je obvinují de facto tedy jako ze lží. Protože co je to jiného? Tvrdit něco, že se událo, a ano, že Ježíš Kristus to, či ono vykonal, když to nevykonal, když to neudělal, ano, a říkat, já jsem byl u toho, a když to tedy jako není pravda. To není nic jiného, než to kýštere kolež. Čili de facto tady tito modernisté neříkají nic jiného, než že ti prvotní křesťané, ty prvotní křesťanské obce se stávali ze lhářů. Jenomže lhát a podvádět ve svůj vlastní neprospěch, protože oni z toho neměli prospěch. Oni z toho měli jedině totiž žalář a smrt, protože podvádět, vymýšlet si tedy jako něco, o čem vím, že mi přinese pronásledování, nebo dokonce tedy jako popravu, a to popravu strašlivým způsobem, jako tomu bylo v Římské říši, kde prostě se popravovalo ukřižováním, upálením, stětím, ano, nebo hozením totiž tedy jako do moře, čili utopením a tak dále, tak takhle nikdo přece tedy jako nepodvádí. Každý, kdo podvádí a lže, tak to dělá proto, aby z toho měl nějaký hmatatelný prospěch a ne tedy jako a ne pro následování a strašlivou smrt. Ano, takže toto vůbec neobstojí. Ano, nehledě k tomu, že i tedy věda, solidní biblická věda, jako jsou například Karsten Peter Tiede, tedy jako německý biblista, který je tedy jako protestant a velmi poctivý a obhajuje totiž pravost a pravdivost nového zákona, nebo katoličtí biblisté, jako je prostě jako Rakušan, tedy jako Jaroš, nebo jako je Němec Hezeman, tedy a celé řada dalších, ti předkládají zcela jasné argumenty, že evangelia nevznikla až někdy na konci prvního století, ale mnohem tedy jako dřív. Ano, jsou spory, jestli první bylo evangelium Markovo nebo Matoušovo, ale na tom a tak dále se tedy jako nezáleží. Ano, dneska se uvádí, že tedy jako Markovo, to Markovo evangelium bylo hotovo někdy v 50. letech prvního století, Matoušovo tedy jako zhruba tedy jako také. Ano, a my máme k tomu přímo totiž doklady. Ano, ten Karsten Peter Tiede spolu totiž se španělským jezuitou Kalaganem zkoumali tedy papírový svitek, který byl nalezen v jeskyních tedy jako v Kumránu s nečitelným textem po druhé světové válce.
a podařilo se mu identifikovat některá slova jako úryvky z Evangelia svatého Marka. A to je důkazem toho, že tady to Markovo evangelium muselo vzniknout před rokem 68. Proč? Kumránská jeskyně patřila židovské sektě Esénů, no a oni tam zhromažďovali všechny možné spisy, no a zcela jistě tedy jako i spisy pocházející z pera křesťanů. No ale teď, když Židé povstali a došlo tedy k válce s Římany, tak oni v obavě, aby tyto písemnosti nepadly do rukou pohanů, do rukou totiž nepřátel, tak to zasýpali. Ano, zavalili to prostě tedy jako kameny a ono to takhle zůstalo až do roku 1948, čili skoro tedy jako ty 2000 let to takhle zůstalo. No a teďka nějaký tady ten palestinský pastevec, tak tam v tom 48. roce tam pásil svoje tedy jako kozy a ovce a teď nějaká ta ovečka se mu tam zatoulala, on ji hledal a slyšeli její bečení někde tam prostě tedy jako z hlubin, tak tam prolezl tedy jako těmi kameny a našel tam nejen tu ovci, ale našel tam i jakýsi starý papíry. Ano, nevěděl, co s tím, tak okamžitě zalarmoval úřady. Úřady požádali tedy jako britské muzeum tamnější, aby se tím zabývalo. A ejhle, šel o písemnosti totiž té esenské sekty. Byly uloženy potom tedy v Oxfordu. Ano, a tam právě ten Karsten Petr Tiede objevil spolu s tím jezuitou Kalagánem, objevili tady tento papírus z úryvky z Evangelia svatého Marka. Čili to znamená, že Evangelium svatého Marka muselo být už roku 68 hotovo a to ještě tedy mnohem dřív, protože už z toho roku 68 muselo být rozšířeno, tedy jako, jo, no. Jak prosím, může? No, to bylo z toho, ten nález z toho roku 1948, tak byl nález tedy těch písemností před rokem 68, ano? To se uchovalo. Samozřejmě bylo to v různé poničené tokyčte jako podobě, jenomže restaurátoři už si s tím prostě věděli rady, ano. A pokud tady toto bylo, jakože skutečně tedy jako bylo Evangelium svatého Marka, o kterém mluvím, tak ono bylo tedy jako celé, ale ono to už bylo tak poničené za tu dobu, že z toho pouze teda se dali rekonstruovat asi prostě jako jenom tři věty, jako jo, nějak, ano. No a podobně, ale ten badatel Tiede objevil v knihovně v Oxfordu i starý papyrus, který, a to dokázal chemický rozbor, pocházel z doby krátce po roce 50, jenž obsahuje úryvky Evangelia svatého Matouše. Čili Evangelium Matouše a Marka a tak pochází někdy totiž tedy z 50. let. Ano, prvního století. Čili to znamená, kolik je to prostě jako od odchodu tedy jako Krista Pána, tedy jako no, nějakých totiž tedy jako 20 roků. Ano, plus minus. Jo? A Evangelium svatého Lukáše a také v různých tady těch modernistických publikacích se dočtete, ano, že vzniklo až někdy kolem roku totiž 80, jenomže nemohlo vzniknout. A víte proč? No, poněvadž Lukáš píše ještě i další knihu, a sice Skutky apostolské. Ano, a ve Skutcích apostolských tedy
píše tomu adresátovi, kterým je jistý Teofil, tentýž adresát jako u Evangelia, tedy u svatého Lukáše, a tak, že se v předchozím spise, to je z Evangelie, zabýval Ježíšovým životem a teď, že se zabývá životem prostě církve, kterou on založil. No a nápadné je, že Lukáš, který byl průvodcem tedy jako svatého Pavla a věnuje skutky apostolské především svatému Pavlovi, tak končí to, tyto skutky apostolské první Pavlovou vazbou v Římě. A on vůbec se nezmiňuje o Pavlově propuštění z první římské vazby a o jeho mučednické smrti. Čili o čem to svědčí? Že tedy v době, kdy napsal tedy jako Lukáš skutky apostolské, tak Pavel byl ještě naživu. A Pavel byl popraven roku 67 po Kristu. Čili to znamená, že totiž předtím, v 60. letech, museli vzniknout skutky apostolské. No a protože skutky apostolské následovaly po evangeliu svatého Lukáše, že takže to evangelium muselo vzniknout někdy, totiž zhruba kolem roku 60, snad 60 až 63, tak nějak, ano. U svatého Jana, tak tam skutečně to tvrdila církev vždycky, že to evangelium vzniklo až na konci prvního století, že svatý Jan je napsal už jako, tedy jako stárnoucí, ano, až na sklonku svého života. Jenomže pozor, tady je nápadné tedy jako jedno, že Jan se vůbec se nezmiňuje o zkáze Jeruzaléma, ano, na rozdíl od ostatních tedy jako evangelistů, a to by přece tedy jako musel, když už bylo to kýž tedy jako i po něm, ano, jako doklad pravdivosti proroctví Ježíše Krista. To by přece tedy nemohl opomenout. A navíc, že Jan popisuje velice přesně to kýž tedy jako Jeruzalém doby Ježíšovi, a což si těžko mohl takhle přesně pamatovat. A to znamená podloubí Šalamounovi, že tam byl rybník v jeruzalemském chrámu, v areálu jeruzalemského chrámu, že tam byl rybník, tedy jako Betesda, tedy jako uhradem jeruzalemský. Jak to, že o tom Jan píše jako o současnosti, a tak přesně si to pamatuje. Ano, katoličtí biblisté, autentičtí katoličtí biblisté, tak mají tady na to jedno jediné možné logické tedy jako vysvětlení. A to Janovo evangelium, co to je? No to je vlastně tedy jako sbírka jeho kázání z doby dřívější. Ano, čili z doby, kdy byl Jan ještě tedy jako mladý, kdy chodil po Palestině a kázal, ano, tak tehdy to někdo totiž zapisoval, patrně někdo z prvních křesťanů, nebo někdo prostě už z Janových tedy kožáků. Ano, a teďka, když Jan byl tedy jako starý, tak ho někdo z těch jeho žáků, nebo skupina těch jeho žáků vyzvala, měl bys to tedy jako sepsat, udělat z toho totiž tedy jako jeden celek, ano. Jan s tím souhlasil, ano, a pod redakcí nějak cítích tady těch jeho žáků, tak vzniklo vlastně tedy jako Janovo evangelium, ano, které je vlastně jako soupisem jeho kázání, která pronesl v dřívějších letech při různých příležitostech, ano, čili je to prostě tedy jako jejich jakási tedy jako sbírka Janových kázání, můžeme tedy jako říci. Ano, takhle. Navíc se pokouší modernisté v katolické církvi pochybnit autorství čtyř tedy jako evangelistů. Z nichž dva, Matouš a Jan, byli očitými svědky Ježíšova života.
A Marek a Lukáš potom byli prostě tedy jako byli prostě průvodci svatého Petra a svatého Pavla, takže také věděli ovšem, dá se říct tedy jako z první ruky, tedy jako od očitých svědků přímých, takže oni tvrdí, že autoři jsou neznámí, že jsou tedy jako anonymní, ale jenomže papežská biblická komise za pontifikátu svatého Pia X. vydala závazné, věroučitě tedy jako závazné rozhodnutí, že evangelia a stejně tak všechny spisy Nového zákona byla sepsána skutečně tedy jako těmi, jejichž jména nesou. Ano, kdo by tady toto popíral, tak se ocitá tedy v rozporu s katolickou naukou. Samozřejmě si to prostě jako nemusíme představovat takhle, že by se na tom textu, kromě tady jako těchto autorů, kromě Matouše, Marka, Lukáše, Jana, nepodílel tedy jako někdo jiný, že by tady neexistovali nějací prostě jako redaktoři, korektoři textu a podobně, ti, kteří by poradili tomu Janovi, prosím tě, tady to by bylo třeba tak a tak tedy jako napsat, nebo tak jsem si ti dovolil toto tady prostě jako pozměnit a nebo dát tady tuto větu a takhle. To samozřejmě přijmeme, to není proti nikomu a proti ničemu, ale skutečně těmi autory v pravém slova smyslu jsou tito tedy jako čtyři, ano, a autory dalších novozákonních spisů tak je jednak svatý Pavel, který přijímá zprávy přímo taky od samotného Ježíše Krista. On, když si přečtete jeho list, tedy Galatianům zvláště, ale i v jiných tedy listech, tak tam se dočítáte, že on měl zjevení samotného Ježíše Krista, který ho ovšem informoval. On si samozřejmě v Jeruzalémě tedy prohlédl prázdný hrob, tedy jako Ježíš nechá se informovat tedy jako od všech apoštolů. Ano, takže jeho můžeme považovat tedy jako za částečně očitého svědka. No a jinak další autor Jakub, Juda, ano, no a Jan je také autorem tedy jako třech listů, ano, a samozřejmě Petr je autorem tedy jako dvou listů, tak to jsou všechno očití svědkové Ježíšova života, očití svědkové, kteří, jak už jsem řekl, za to podstoupili mučednickou smrt. Ne pouze za vyznání víry, ale za očité svědectví. Byli jsme u toho, viděli jsme, slyšeli jsme. A totéž podstoupila i celá řada těch prvotních křesťanů, křesťanů první generace, z té generace, která byla očitými svědky, nebo která se stávala z očitých svědků Kristova života. A já nemohu zakončit než citátem z Jeana Jacquese Rousseaua, francouzského osvícence, který nijak nehořel láskou k katolické církvi. Spíše naopak. Ale přesto na konci svého života napsal tato nádherná slova. Evangelia měla by býti smyšlenkou. Příteli můj, tak se nevymýšlí. Činy Sokratovi, o nichž nikdo nepochybuje, nejsou tak prokázány jako činy Ježíšovi. Evangelium nese na sobě pečeť pravdy tak veliké, tak překvapující a tak nenapodobitelné, že vynálezce byl by tu větší
než hrdina. K tomu není co dodat. Děkuji za pozornost.